Dobrý večer, přátelé. Já jdu na každodenní obchůzku. Chodím teda teďka tuhle tu trasu do té Truhlářovky, protože tam byl dvakrát viděný černej. A tady vlastně tam vzadu je ta zahrada, kde běhá Mikeš, takže tam tadík se nezdržuje, tak zkouším tohleto. Fotopas dneska přišla, byl jsem na poště pro ní. Byla pěkná fronta, byl jsem 16. na řadě. No teďka nabijím baterky, zítra to nějak nastavím, vyzkouším. Zítra bych ji mohl někde nainstalovat. Nahoře jsem dal nějaký krmení na jedno místo, no a uvidíme, no. Prostě tamhle nic. Já už vidím kočku všude, já už jsem se zbláznil. Budu hledat dál ještě nějaký pátek. Protože ta kočka, ten kocour za to stojí. Tadíček byl nalezený na cyklostezce jako malinký. Tak ještě malá informace, teď jsem hovořil tady taky od baráku s paní, se synem asi. Tak ten jsem to taky řekl, takže taky by mi dali vědět. Protože já říkám tadík prostě, nebo ne tadík, černá kočka byla viděná prostě tady několikrát. Jo. Je tam udíkal odtaď, tady je krměj u vchodu. A on prý přeběh tady silnici a tady zdrhal takhle do těch zahrádek, ten černej. Ale já říkám, teď jsem chodím každý den a to nenatrefil jsem na něj. Teď tam byl jenom ten černobílej piško, ten tady žije, ten chodí na večír spá domů. A jsem běžel do těch zahrádek. Tak se zatím mějte, přeju vám dobrou noc.